Dobrý den, sledujete regionální televizi CZ a náš rozhovor s naše dnešní pozvání přijal římskokatolický kněz a mimo jiné i matematik Jiří Kučera. Dobrý den. Dobrý den, dobrý den. Otče Jiří, jak jde dohromady matematika, taková exaktní věda s náboženstvím, které je vlastně založeno na víře, v něco nadpřirozeného? No tak, filozofie, teologie, jaksi součástí těchto dvou disciplín ve středověku byly vědy, matematika, geometrie a tak dále, astronomie. Pak se to oddělilo, protože matematika šla svou cestou, tam je ta logika, že filozofie také se odštěpila víceméně, ale dnešní poznatky vědecké dokazují v tom, že tam perfektní harmonie, ne všichni souhlasí. Lorenz Krauss, veliký slavný americký fyzicist, že velký ateista, prohlašuje, že vědy a víra nemají absolutně nic společného, ale jsou protiopaky, že Francis Collins, velký biolog americký, úžasný, objevil genomy, vlastně DNA, tu sekvenci definoval. To je veliký věřící člověk, velký křesťan, a řekl bych, že je mnoho jiných takových, v Seattlu, v Dembsky mají tam velkou kancelář, prostě, kde studují genezi, knihu pod zorným úhlem astronomie, takže řekl bych, že někdo prostě má ten názor, že prostě věda a náboženství nejdou dohromady, ale momentálně a hlavně teda potom, když Chardin, velký jezuit, Chardin, filozof, teolog, prostě rozvil tu myšlenku, že celé stvoření Boží vlastně spěje k jakési duchovní realitě, k tému kosmickému Kristu, jak ho nazýval, což je bod omega, že? Takže fyzika dneska dokazuje, nová fyzika, a bohužel ne každý křesťan to asi ví, dokazuje, vlastně nahrává nám, že vesmír je duchovního charakteru. Vesmír má 4% objemu, to jsou ty všechny hvězdy, souhvězdí, to obrovské množství kamene, když si tak vyslovíme, tvoří prostě 4% objemu. Zbytek 96% je takzvaná tmavá energie, tmavá hmota, která rozpíná vesmír stále rychleji prostě dopředu a umožňuje jaksi více prostoru, řekněme, i pro ty duše, které tam odcházejí, což je potom teologická jakási domněnka nebo hypotéza. Ale dobrá naděje v tom, že ta tmavá energie je duchovního, spirituálního charakteru. Dokonce obrátila víru spoustu vědců v tom smyslu, že dneska hodně vědců jsou takzvaní deisté. Nevěří v křesťanského Boha, přeskrze Krista Pána, prostě jak si spasil tento svět, ale věří, že Bůh, nějaký motor tam je, který prostě rozhýbal celý ten vesmír, pak šel někde spát, nechá to všechno jaksi doznít, že? Ale že prostě opravdu je dneska možnost slučitelnosti právě díky tomu objevu, což je stará věc asi 20 roku, že ta tmavá energie je spirituální a spirituální věc rozpíná vesmír do duchovního charakteru. Takže se vrátila zpátky ta teorie, že prostě věda by měla spolupracovat pochopitelně s vírou, že? I se zjevením Bibli, ale křesťané musí být jaksi vzat v potaz nebo v úvahu, že prostě je nutné sledovat Bibli i tu věc, jak si vědeckou. Říkali nám semináři tehda, dneska není možné mít Bibli jenom na stole. Je Bible, breviář a vedle toho kniha fyziky. To je mimochodem můj denní chlebíček. Člověk se pomodlí, že přečte si z Bible, ale pak hned šáhne po fyzice, biologii. Nebo to je budoucnost naší víry a řekli bych i vědy. No ale křesťanství vlastně je postaveno, řekněme, na takových dogmatech starých 2000 let, které si odporují s tou současnou vědou, jako například Panna Marie porodila Ježíška z mrtvých stání, Ježíše Krista, Ježíš Kristus nakrmil tisíce lidí z pěti bochníků chleba a tak dále. To znamená, není skutečně potom chyba v té církvi, která neinterpretuje ta dogmata správně? Tak dogmata byla ustavena, že od toho středověku se to vyvíjelo až do těch koncilů, poslední byl v tom roce 64-65, ten druhý vatikánský koncil, který otevřel jaksi dveře. Papež Jan Pavel II. Napsal krásnou encykliku Fides et Ratio, víra a rozum, kde se vrací sice k tomistické teologii, ale zdůrazňuje tam tu nutnost toho rozumu, že opravdu, jak se říká, intellectus fidei latinsky, že víra má být inteligentní. Teď, co to znamená? No, v případě Panny Marie Neposkvrněné Početí, což mimochodem dneska slavíme, nebo narození Krista Pána z Panny, že lékařská věda dokazuje, že v některých velice ojedinělých případech je to možné, že opravdu žena prostě se samooplodní, jsou případy i v té zoologii, některá zvířata, některé druhy prostě nepotřebují samce k tomu, aby prostě počali. Případ toho z mrtvých stání, pochopitelně Krista nikdo nikdy neviděl, nemáme žádné důkazy, žádné fotografie, ale na co sázíme, a to je myslím obrovská taková teologie, která potom přišla z toho protestantského, je to svědectví vlastně toho,
že ta prvotní víra těch křesťanů vlastně jde až do dneška. Kdyby byla víra ideologie, jako třeba byl komunismus nebo fašismus, tak byla dávno prostě celá věc pryč a nikdo by dneska nevěřil ničemu a církev by nepostavila krásné katedrály, budovy, školy. Ale ta víra prostě potvrdila, že něco se opravdu stalo úžasného, že ten apoštol Pavel, co napsal ten první list Solunianům v roce 50, vlastně bylo první svědectví, které máme biblické. Je tam jakýsi rozpor 20 roků, o kterém opravdu někdo měl říct, Kristus Pán musel být zapomenutý, že jako dneska jsou lidé, kteří negují, holokaust se nestal, to všecko je. To prostě jakým způsobem se překonalo a najednou se vybuchla prostě ta církev, která pokračuje přes všechny ty problémy, které máme, že ať to je sekularizace nebo ten příchod toho logického empirismu, že v tom 17. 18. století, přesto všecko církev jak si to přežila. Těžko to dokázat, že to je prostě díky lidskému činění. Těžko dokázat, že prostě to je nějakým způsobem, že církev prostě jede dále. Tam je někdo pracuje potají za tou církví, který tlačí prostě tu lodičku Petrovu, jak se říká, po mořích tohoto světa, že prostě stále existuje, funguje a přežije asi na věky. Takže ta Kristova slova, církev prostě slova má nepominou, pokud nebesa a vesmír nepomine, asi jsou platná. Zmrtvých stání pochopitelně, ta víra v zmrtvých stání, u toho nikdo nebyl, nemáme fotografie, nemáme důkazy, ale ta víra prvotní, a byl to velký teolog německo-americký Paul Tillich, který právě tvrdil, důkazem toho, že my věříme, není ten fakt historický, který není ověřitelný, bohužel, protože tehdy nebyly fotografie a tak dále, ale je ta víra té prvotní komunity, která prostě vzrostla do té obrovské šíře té církve dneska a dala vlastně kulturu a vzdělání celé západní civilizaci. Je tu dneska stojíme a natáčíme to interview, za to můžeme pochopitelně, řekl bych, církvi svaté, která dala písmo, dala řeč, dala školy, dala výchovu, že postavila nádherné instituce. Kdyby nebylo prostě církve a té její činnosti, řekl bych, tlačené asi duchem svatým. My potvrzujeme a věříme, že nějaký duch svatý existuje, že tlačí tu svou lodičku přes všechny ty hrozné problémy dopředu a přes všechny ty nejasnosti. I když nemáme vědecké vysvětlení Krista, to záleží na víře, pochopitelně, že nemáme vědecké potvrzení, že Panna Maria opravdu počala z Ducha Svatého. Fyzicky to nemáme, ale je tam ta víra potvrzená mimochodem zjevením ve slově Boží. Bible svatá není napsaná jenom člověkem. Tam opravdu ta naplnění těch 2000 nebo 1800, abych nepřeháněl, proroctví se naplnila. Zbytek ještě čeká na naplnění, co se týká budoucího Izraele, který věřím, že také má. A to je vlastně největší důkaz, vlastně, proč tady vůbec věříme, je Izrael. Prostě Izrael, který měl být zlikvidovaný, Hitlerem zničený, prostě bylo slíbeno Izajášem, kterého čteme hodně v adventní době, že bude ustanoven, bude vzkříšen a bude zárukou jaksi budoucího nového Jeruzaléma. To se vlastně stalo v roce 48 a Izrael dneska vlastně existuje důkazem víry, že opravdu Bůh pracuje s tím vyvoleným národem a my vlastně jako církev jsme židovsko-křesťanská církev, takže tam ty dvě součí se spojily, starý zákon, nový zákon a zjevení se naplnilo, takže řekl bych, důkazem dnešní víry je to, že to, co se předpovídalo před 3000 lety, se naplnilo. A to bych řekl, že je základní věc bez nějakého vědeckého vlastně definování. Mimochodem, jak třeba vysvětlujete vy svým farníkům, jak si z toho vědeckého pohledu to, že před Mojžíšem se otevřelo moře a převedl Izraelity na druhý břeh a tím je zachránil? Bible je interpretována pochopitelně alegoricky v mnoha případech, je nutné rozšířit mezi metaforou, co prostě Kristus řekl, já jsem dveře, že to neznamená, že on je fyzická vrata, já jsem ten příchod, že otevření se moře, je tam vysvětlení pochopitelně psychologické, je tam vysvětlení to, že když to nebereme do slovy, že nějakým způsobem prostě je tam symbol té vody, což je křest svatý mimochodem, že takže je potřeba rozlišovat mezi symboly a mezi tím, co asi bylo reálné. Čteme Biblii slovo po slově reálně. Je tam historie potvrzená mimochodem archeologickými vykopávkami, že opravdu tam Mojžíš tam byl, šlo se, že přechod Rudým mořem a tak dále. Ale to, co je tam potom zobrazené, že třeba ta návštěva nějakých těch tří bytostí, že k Abrahamovi nebo i ten přechod mořem, může být vysvětleno i metaforicky nějakou alegorii, že ta je dneska povolená. Origenes ve 4. století vysvětloval starý zákon pouze alegoricky, hlavně převážně, že jsou to symboly něčeho.
jestli na to musím důsledně nebo fundamentálně věřit, že tak to opravdu bylo, to potom jsou ty tragédie, které momentálně řeší Amerika těmi fundamentalisty, jejich pár i v České republice, ty jsou všude, že prostě ne, tak to je napsáno, tak to musí být. Bůh stvořil prostě tento svět v 6 dnech, no ale astronomie říká, že pomocí přístrojů víme, že vesmír je starý 13,7 miliard roku. Jak to dá dohromady? No tak ne, že by uhnul jeden druhý, ale prostě brát to prostě tak, že studujeme znova Bibli, objevíme, že tam je ten výraz jom znamená den, ale má 4 různé interpretace. Jedna z nich je velice dlouhý čas, takže Pán Bůh stvořil v 6 velicích úsecích, velice dlouhých úsecích, ale nebyl to dny, fyzické dny 24 hodin, byly to prostě miliardy roků, a tak prostě tímto způsobem se to dá dohromady a dává to jakýsi smysl. Takže Bible musí být čtená opravdu zorným úhlem, i když jsou tam těžké úryvky morálního charakteru, které neumíme vysvětlit pořádně, nebo které nás prostě narušují i řekl bych nás, jak si nám trošku boří tu celou teologii, že Bůh, který přikáže, že běž a zabij všechny lidi a děti a ženy, takové ty úryvky, ty jsou těžké interpretovat a nemáme tam žádnou definitivní, jsou tam vždycky hypotézy, názory, 4 až 5 jich je. No a tak si myslím, že je to zajímavější v tom, že prostě ta Bible nebyla daná jako prostě tak to bude, to je blueprint, tak to prostě musí být, prostě interpretuje. Každý tím stoletím, co přichází, se interpretuje Bible o něco lépe, že jazyky se zdokonalují, že lidé prostě se tomu věnují více, jsou na to celé teologické fakulty. Takže bych řekl, že tam, i když ty úryvky jsou těžké některé a nemají vědecký důkaz, je nutné se k ním vracet. A to je ta krása, že to nekončí nikdy. To je nekonečné studium. A Bible si myslím, že opravdu nejenom, že je veliká, říkám farníkům, je silná, že 73 knih je opravdu zdrojem na celý život a jsou lidé, co studují vědci, že v Římě doktor Romano Pena, veliké jméno na svatého Pavla, říkal, jenom do dopisu svatého Pavla Římanům, na to potřebujete jeden život. Že? Takže nechme otevřené dveře, interpretaci možná dojdeme k tomu jednoho dne, že bude možno interpretovat i ty těžké úryvky v Biblii nějakým způsobem, které dávají smysl. Ale práce je v tom prostě, že Bůh nám dal stvoření, dal nám Bibli, to je jeho slovo, abychom interpretovali a dal nám Krista Ježíše. Není právě tedy ten rozpor, řekněme to, že v dnešní době neinterpretujeme tu Bibli správně, důvodem, proč se lidé jaksi od té víry odvrací? Tak důvodu, že se lidé odvrací od víry je několik, myslím, že toto není první důvod. První důvod je samozřejmě sekularismus, prostě racionalismus, který přichází, ateistická propaganda v této zemi zanechala hroznou, řekl bych, devastující škodu, ta ateistická propaganda, komunismus, že ten tu ještě mimochodem stále ještě je, neschoval se, je ve vládě, mimochodem to všichni víme, takže ta výchova těch lidí, prostě, vemte si případ třeba Rakousko, úplně jiná situace, že tam prostě opravdu věřící jsou tradicionální věřící, ale také lidé, co chtějí studovat. U nás je ta tradiční, já jsem z Valašska, to je to velice tradiční na Valašsku tady, že se nehledají otázky nebo odpovědi, ale prostě dělá se to, co dělala prostě moje maminka, co dělala moje babička, prababička, to opakujeme. A u toho bohužel se nikdy nepřemýšlí, nebo se to nechá, prostě toto je naše tradiční věra, což je velice pěkné. Teď chodili třeba tady ti čerti, že na svatého Mikuláše, to je taková, řekl bych, pohánská asi zvyklost. Vzniklo to svaté církve, já to nekritizuji, je to součást jejich tradice, ale nemusím to dělat, nemusím toho být účasten. Třeba v Olomouci to není, že tam to nedělají nějaké takové ty obludy, co chodí a straší děti, že? To je tradice, takže hodně tradiční, která nevyžaduje studium. Nechce se. Je taková jakási duchovní línost v tom, že se nesleduje, nevzdělává se, nečtou se knihy, vina taky toho je, mass media propagují nebo dávají tu možnost zabít ten čas nějakými těmi pořady, které uráží inteligenci, že co to ty TV show, nebo a já do toho dávám i ty sporty, že fotbaly se stráví u toho hodiny, ale po knize nešáhne celkem nikdo. A dokonce myslím, že je tam trošku vina i kněžstvo, které by se mělo vzdělávat, jak se má, ale nevzdělává, protože se musí opravovat fary, musí se starat o 4-5 farností v některých případech, že takže ten čas tam není. A pak se zestárne a řekne si, tak čemu to stejně mám, když mám ten katechismus, mám tu Bibli, tak s tím vystačím na celý život. Dnes to není pravda, já si myslím, že dnešní doba vyžaduje opravdu radši nechat třeba ty materiální věci budovy a vrhnout se na studium, protože je spousta intelektuálů, co chrlí vysoké školy nebo mládež, že co chtějí prostě odpovědi. A pokud jim nedáme nějakou možnost nějaké pochybnosti a běžte a hledejte a nejenom poslouchejte slepě, co vám řekne někdo, že ať to je dokoliv, svatý otec nebo biskup, že moje povinnosti je prostě ověřovat fakta, že na to mám prostě opravdu schopnosti, dneska mám na to čas a je to mou povinností, součástí mé práce.
práce, že jak si studovat opravdu a ověřovat, co pravda je. Každý by měl ověřovat, co je pravda, ne, protože televize je polovička věcí, které pravdy třeba nejsou. Že. Tak to je i v tom náboženství a v té víře, ale řekl bych, že ta vědeckost, nevědeckost, u těch starších tamto asi bych to nevzdal, ale nechal bych to být tím, že dožijí prostě tou tradicionální vírou, prostě denně do kostela, že je nám tam dobře, ten růženec, všecko krásné, ale doma se neotevře celkem nic, že už taky na to není ani chuť, ani pomyšlení. Ale u těch mladých bych vyzýval, ať si prostě dají ty odpovědi nějakým způsobem sami. A církev by měla pochopitelně dát si trošku pohybu dopředu tím, že prostě vyšle nějaké kněze studovat, že opravdu ty vědecké obory, dělají to jezuité, ještě taky moc jaksi není, že pošlou někoho studovat prostě astronomii nebo matematiku, že a pak nějakým způsobem se vrátí a mohou učit psát knihy, ale je nás tak málo a věcí, o kterých se musíme starat, je tolik, že ten čas opravdu není. Pamatuju starého faráře, který mě vychovával v Olomouci, miloval historii. Říkal, tak bych tak rád něco napsal o té církevní historii, ale kdo tu bude krstit a pohřbívat? Vždycky říkal na konci to tě. Měl pravdu, protože opravdu byl katedrále, tam se prostě dveře netrhly, že čas prostě není nebo nebyl a dneska taky není, protože opravdu kněží mají na starosti tolik těch věcí, že na ten čas, na to studium prostě zbyde málo a musí se nějakým způsobem urovat nebo ukořistit ten čas, aby opravdu se našel a vzdělávalo se kněžstvo a i laictvo. Tak pravda je, že ještě ve středověku církev měla tak nějak pod sebou veškeré vědění světa. Ano. To se potom jaksi rozdělilo. To se rozšepilo. A zdá se mi, že vlastně ta církev jakoby zůstala ve středověku a přestávala tlačit na to, aby ty kněží měli to vzdělání, to moderní vzdělání a ty poznatky. Posílají se stále tam 5-6 roku studia, což není jednoduchá věc. Je výhoda dneska, že se posílá se studovat na univerzitě do Říma, kde opravdu se vystuduje, že na to kněžství tam filozofie, 3 roky teologie, hebrejština, řeština. Ale což co nejsou... Věda, bohužel, říkám, řádovníci to mají v tomto smyslu jednodušší. Vím, že je tam jeden jezuita ze Slovenska, který vyštudoval teologii v Polsku, pak byl v Paříži, dělal astronomii a momentálně pracuje v Arizoně, v Tucsonu. Je tam observátor, tomu závidím. Je to jediný jezuita, kterému závidím dneska, já si tento muž, teď si nespomenu jméno. Bývalo byl Špidlík, že byly autority, které opravdu, jak si ti řádovníci prostě neměli na starosti farnosti. Dnes to také padlo. Bohužel jsou dominikáni jezuité, co všichni jsou vlastně ve farnostech a nemají tam co dělat. Byl světský klérus, že to jsou faráři, jako teďka se momentálně dělám já. A pak byli duchovenstvo, které prostě se věnovalo studiu celý den. Že? Dneska pochopitelně ta suma teologická svatého Tomáše, která má 13 svazků, nemohl by nikdo napsat, protože to se teologie jako taková, že pochopitelně zůstala potom nějak speciální disciplinou. Vědy se rozvinuly v tom 17., 18., 19. století na zvláštní obory, že matematika, fyzika, astronomie. Se odštěpili i ta psychologie konec konců. Filozofie ještě s tou teologií jaksi jdou ruku v ruce, ale přirozený vývoj myšlení člověka prostě způsobilo, že teologie dneska jaksi není vyhledávaná mladými lidmi, je to bráno prostě jako nějaká opravdu studium nějakých zastaralých prostě archaických věcí a není nějaká apetit, aby člověk se na to dal v tom smyslu, i když se trošku podivují, protože myslím si, že manželství jako instituce pokulhává, neli vymírá, trošku umírá dneska. Už se jaksi nepreferuji, i když musím říct tento rok, že jsem asi měl 7-8 jaksi sňatků ve svém kostele, že opravdu teda lidé by se měli spíš obrátit, když vidí tu hrůzu, co se děje po té stránce morální, politické, ekonomické, že by se vrhli trošku na to duchovno a jaksi se to nestalo. Máte předvánoční ruch pandemie, že já bych se pojel do Vsetína, jsem možná i parkoviště, protože obchody jsou narvané jenom za jídlem a materiálními věcmi, že nic proti tomu, na tuhle stránku Vánoc nemám sice rád, lidé potřebují nakoupit a chtějí dárky, ale řekl by se, tak pandemie jak si zabila 7000 lidí, tak možná se ten národ jak si dá dohromady a bude hledat víc tu duchovní stránku. Zdá se mi, že to neděje, takže to pokušení tady, neříkám ďábelské, pokušení člověka prostě sledovat tam, kde jsou peníze, kde je moc, kde prostě jsou výhody, tady stále existuje a i když je hlad po duchovních věcech, vidím, že ty adventní koncerty jsou vyprodané, lidé mají zájem o kulturu, což je krásné všecko, ale obětovat život, studovat třeba, věnovat se církvi, která vybudovala vlastně celou západní civilizaci, dnes ten jaksi ta chuť, to nadšení opadlo u těch mladých mužů, nějaké psychologické možná pozadí, možná i naše svědectví, které není dobré, že ty pedofilní případy nám nepomohly, teď některá rozhodnutí taky nebyla dobrá, ani ekonomická, že řekněme si
na rovinu, ale nějaká vize do budoucna, aby se opravdu více propagovaly ty vědy, snad přijde, ale chce to možná jiné vedení, chce to možná další nějaká taková rána, jako případ Galileo třeba, že prostě se objeví něco a církev s tím bude zápasit. Ale dejme tomu šanci a čas, já pevně věřím tomu, že otevřenost tady je a ta věc, že fyzika dneska nahrává křesťanské vědě, křesťanství jako filozofii, tím, že objevuje duchovnost vesmíru, si myslím, že to je obrovská šance, kterou máme a kterou bychom neměli promarnit. Máte z tohoto pohledu podle vás křesťanství jako další budoucnost světlou před sebou? Těžko říci, když tak vidím situaci v Polsku, Poláci vyhrožují 60% katoliků, že přestanou chodit do kostela kvůli těm abortům, potratům. Možná to nebylo šťastné zrovna v té době pandemie vyhlásit takové nějaké prostě nařízení, to si myslím, že si mohli počkat teda. Nevím opravdu po stránce, těžko předpovídat, já si myslím, že opravdu ta církev je hnána jakousi neviditelnou silou a kdyby byla založená pouze na ideologii nebo na něčem, co není prostě spirituálního nebo supernaturálního, nadpřirozeného, tak by dávno zanikla, byla by dávno skončena, že byly války, byly rozkol papežský, byly 2-3 papežové, že bylo prostě ta celá ta vlna osvícenství, že v 17. 18. století. Přesto všechno jsme přežili a jsme tady. Hitler sliboval Terc Reich, že bude na věky a trval 5 roků. Komunismus 70 roků, zdá se, že pomalu prostě definitivně konečně umírá. Takže já jsem církev takovou výjimkou v tom smyslu, že přes ty velké chyby, co děláme, a církev dělá chyby, a řekl to, myslím, Nikos Kazantzakis ve svém románu Poslední pokušení Krista, a myslím, že má pravdu, nikde neřekl Kristu, že církev bude moudrá vždycky a bez hříchu. Církev dělá chyby, dělá někdy veliké chyby, že má hříchy, protože jsme všichni hříšníci, že od zhora až dolů bych řekl, jsme lidé. Takže přesto všecko, ale ta církev, jak si ještě i dneska, vemte si případy té charity, co lidé vlastně, že postavilo se kostelu dneska, že v Brně se dokončil, v Lešné ten obrovský kostel moderní, varhany se opravují v Praze za 80 milionů. A jak si peníze se najdou, takže lidé nakonec ještě si uvědomují, že nějakým způsobem jsme tu krátkou dobu, umřeme. Možná, že bychom měli myslet o těch posledních věcech a o těch duchovních věcech, protože opravdu, jak si ta materie nás nezachrání. A to mě velkou naději. Je advent, období jakéhosi sklidnění, blíží se Vánoce. Jaký význam pro vás osobně má tady toto období? Je to i pro vás období sklidnění? Teď klidu bylo celkem dost, za měsíc se nic nedělo, protože byla ta koronavirová pandemie, tak jsme přenášeli mše svaté internetem, omezil se počet mši svatých, nic se nehýbalo, takže jsem studoval hodně, pochopitelně, byl to klidný čas. Advent je příchod, který symbolizuje příchod i jaksi našeho posledního jaksi fáze života, že celý život je advent, něco přichází, že přichází závěrečný bod odejít z tohoto světa a jaksi objevit nějaký svět nový. V tom vidím, že ten adventický jaksi připomínka právě tady toho umírání, že umírá příroda, nastává zima, potom bude jaro, že takže i tak fyzicky se člověk uvědomuje, že ten sníh, to zmrznutí, znamená jakousi opravdu pasivní, prostě jakýsi chmurný fyzický konec, ale tam obrovská naděje, že ten advent končí Vánocemi, že narozením, že exploze, hvězda se a ukázala prostě listu jakousi naději, že kdo by neměl rád Vánoce, jsou ateisté, George Clooney, herec americký, který prohlašuje, zružme Vánoce, je to stejně všecko, ale pak nakonec stejně se do kostela podívat, jde na Betlém, protože to je pěkné, je to líbezné, děti prostě jsou tím nadšení, že dává to jakýsi, a patří to prostě k Vánocům, proto jednoročáci chodí tak rádi na Vánoce do kostela, protože jsou Vánoce, jde se do kostela, že. Ale myslím, že je to taková doba pro nás, je taková doba i pochopitelně pracovní, protože jsou zpovědi, chystá se, že vůbec ty vánoční obřady se připravují a tak dále. Chodí se po nemocných, co nemůžou odejít z domu, chodíme, roznášíme přijímání a tak dále. Takže je to pracovně, není to jako Velikonoce, které jsou velice hektické pro nás, pro všechny, a vždycky jsme rádi, že je po nich, že řekl bych fyzicky, ale Vánoce mají svoje kouzlo v tom, že opravdu tam ta připomínka toho, ten vývoj, advent se vyvíjí, že svíčka po svíčce najednou bum, stane se nové stvoření. Já v tom vidím jakýsi symbol znovu stvoření vesmíru, které věřím tomu, že jak říká kniha Zjevení kapitola 20 a 21, to nové stvoření bude, a fyzika to dokazuje, tento vesmír pomine a nastane nová realita, nové prvky, nová fyzika, že a o tom Kristus vlastně mluvili, se objevil po tom mrtvých stání, že viděli, že zároveň prostě vypadá jak fantasma, jako duch, ale přitom pojedl rybu a chleba s něma, řekl, ať se nedotýkají jeho těla, že je nové tělo oslavené, najednou byli někde jinde, že v Galileji 2 hodiny autem cesty by to trvalo, on tam byl za pár minut, znamená, bude bilokace místa,
toto jsou věci, které mě přitahují a na které se těším. Ne, že bych někde potom v ráji nebo kde to skončím, jak si oslavoval nějakou, stále se přibližuju k vám, to bych asi neměl. Přibližuju se prostě k tomu, že prostě tam bude nějaký věčný klášter a denně prostě drnboli moli. Já se těším na to, co i ta fyzika nabízí, ta nová fyzika. Bilokace, to dneska je dokázáno vědecky. Bilokace místa, budu schopen být na dvou místech současně. Budu cestovat větší rychlosti než světlo, abych navštívil jiné planety, jiné prostě světy, že budu mít nové tělo, které nebude porušitelné, nebude prostě bolest, nebude smrt. Já si myslím, že to všechno je možné a k tomu spějeme pomaličku krok po kroku v té evoluční teorii, která je dneska dokázaná a potvrzená i církví existuje. My se jaksi evolujeme, vyvíjíme i fyzicky každý z nás, ale vesmír se spěje k nějakému bodu a jestli fyzika mi řekla v tomto momentě, mi říká fyzika, je to duchovní realita. Nelze to nahmatat, vidět, změřit a rozpíná to celý vesmír. No tak to nahrává nám, řekl bych, tak to je dobrá naděje, takže tam možná bude misičko někde pro nás, nějaký ten apartment, příbytek, jak říká evangelium, že Kristus říká na jednom místě, je tam mnoho příbytků, nebojte se, já vás tam přijdu. Možná nakonec na tom bude něco pravdy a ta Bible nakonec se blíží k tomu, co ta věda potvrzuje a vidím to velkou symbiózu. Jaké vánoční poselství byste rád přednesl našim divákům? Tak pochopitelně trošku trpělivosti, snášenlivosti, vím, že vzrůstá, je to domácí nás, lidé jsou nervózní, je to dlouhá doba, co jsme zavření, ta ponorková nemoc se projevuje, slyším to v každé zpovědi, ty vztahy se zhoršily. A možná trošku trpělivosti s tím, že opravdu možná příroda nám něco řekla důležitého, abychom prostě ji chránili. Příroda prostě jediná, jinou planetu nemáme, kde bychom mohli žít. Chraňme tuhle planetu, že aby se neopakovala po druhé tady ta zkušenost z té pandemie, že chovejme se, jak se máme, pochopitelně, vezmeme si z toho příklad, že stačí malinký, maličký, neviditelný virus, aby nás pokosil celou planetu, vlastně zavřel na celý rok do jakési karantény, což také stojí za přemýšlení, že je to jakési varování a myslím, že nám říká celý svět, fyzický svět a možná skrze ten svět i ten Bůh, že nemůžete si dělat, co chcete prostě, jakási limity tady jsou, limity těch zdrojů, uhlí, vody a tak dále, že nebude voda, už se o tom točí katastrofické filmy, že se bude prodávat za drahý peníz, za zlato a diamanty. Takže řekl bych těm všem křesťanům i lidem dobré vůle, trpělivost, snášenlivost, držte, dělejte dobře to, co děláte, ať to je manželský stav nebo kněžský svobodný. Prostě dělejte dobře tu práci, kterou děláte. Snažte se být dobří jeden druhému, že nekomplikovat si život nějakými hloupostmi. Klid prostě a hledejte prostě tvoří boží tvář za každým stromem, květinkou a dětskou tváří, protože Bůh se schovává v těchto věcech. Já pevně věřím, napsal první slova, sice je to gnostické evangelium svatého Tomáše, které se do Bible nedostalo, je psáno, odhrň dřevo a já tam jsem. Vezmi kámen a tam mě nalezne. Je to krásný začátek, že Bůh se schovává všude a my ho prostě nevidíme, protože jsme slepí nebo zaslepení nějakými jinačími věcmi. A když ho člověk trošku hledá a poslouchá hlasy, já třeba i v té hudbě, já jsem houslista, když slyším, že a vždycky na Vánoce poslouchám Handlova Mesiáše a na Velikonoce vždycky Bachovi Matoušovi Pašije, že opravdu tam jsou pasáže, člověku běhá husí kůže a já v tom slyším hlas Boží. Že Mozart napsal spoustu krásných věcí a v filmu Amadeus, který nedávno dávali v televizi, opakovali, že tam je definice, že slyšel jsem hlas Boží, že hlas Mozartovy hudby. Takže vyzval bych je trošku více kultury, nechat pivo, nechat ty sporty někdy, je dobrá věc, ty stupidní TV show, co se dělají, že výměna manžele, takové ty hovadiny, co mě neurážejí morálně, ale intelektuálně, na to někdo může koukat. Ale lidé prostě se rádi zabaví někdy odpadky, tak nechte ty odpadky občas stranou a šáhněte možná něčím solidním. Jsou spoustu dokumentárních filmů na ČT2, na televizi Noé, občas se také něco najde dobrého, že je Ars, že kanál umění, takže v těchto věcech prostě použijte úplně všecko, literaturu, internet, kulturu, hudbu, krásu, muzea, prostě i filmy, jsou některé nádherné, prostě obohacení se a hledání Pána Boha, který se schovává, ale když kdo chce, tak ho najde. Dámy a pánové, naším dnešním hostem byl otec Jiří Kučera. Děkuji, že jste přišel. Děkuji vám, děkuji, bylo to potěšení, díky moc.